Seriál maratonů motorek, čtyřkolek a aut se v sobotu 20. května přesunul premiérově do Pístovských mokřadů u Jihlavy. Část 3-kilometrové trati pořadatelé uzavřeli pro prach kvůli bezpečnosti jezdců. Závodníci tak soutěžili na jednom z nejkratších okruhů v historii offroad maratonů. Tentokrát se jako první postavili na start čtyřkolky a bylo jich přes 70. Jak hodnotíte trať a na koho si dneska budete dávat nejvíce pozor? Trať se mi líbí, je technická, jsou tady zvojené pasáže, na těch zvojených pasážích se bude lámat chleba. A myslím si, že tam bude záležet, v jaký situaci tam člověk přijede. Když to bude ucpaný, tak to tam může být i rozhodující moment. Profil nové trati měl trialový ráz s četnými výjezdy a sjezdy a to kladlo vysoké nároky na technickou zručnost. Kromě toho byla trať už před samotným závodem hodně suchá a prašná, což také vedlo k jejímu zkrácení. Organizátoři uzavřeli úsek, na kterém hrozilo v oblaku prachu vyjetí z trati. Avizovaný déšť se vyznamenal jen několika osamocenými kapkami a na zkrácené trati počty kol narůstaly rychleji než obvykle. Na některých místech terén nabízel využití rozdílných stop, ale to také vyžadovalo dobrý odhad rizika i dovednosti závodníka. Tady to hold nevyšlo. Někde ale byla alternativní stopa nutností, hlavně v lesních pasážích se povrch trati diametrálně lišil od prašných úseků a závodníci si užili bahna do sytosti. No a protože u mikrofonu je se mnou tentokrát moderátor závodu Michal Útlý, tak se ho hned zeptám, jaká byla mezi čtyřkolkáři celková spokojenost tratí v Pístovských mokřadech. Pod názvem mokřady bychom si asi představovali ještě víc vodních ploch, lagun, bláta, bahenní vegetace. Ale v globálu s ní byli závodníci spokojeni a ta trať je určitě hodně zajímavá. Nejenom pro ně, ale i pro nás z pohledu pořadatele. Určité problémy byly při předjíždění, ale ty umíme vyřešit rozšířením a prodloužením trati, které v případě těchto závodů bylo způsobené hlavně hodně prachem. Předpokládám proto, že s touto lokalitou budeme počítat i pro příští ročník a závodníci, ať už motorky anebo čtyřkolky, se v příštím roce mají rozhodně na co těšit. Z našeho pohledu na ještě delší trať a širší trať s možností dalšího předjíždění. V náročném terénu se téměř nikomu nevyhnuly různé defekty a drobné opravy, ale to přeci k offroadu patří. No řekněte sami,
takovémhle terénu se budou určitě lépe cítit motorkáři než jezdci na kvadech, ale čtyřkolkáře, hlavně tu absolutní špičku, to prostě baví. Juraj, pístovské mokřady se jeli poprvé v historii offroad maratonu. Jaké byly pro vás? Sice krátké, ale velmi dobré. Jako bylo to těžké technicky a mě to strašně baví také tratě, když to není jakože rychlé, rovné. Čím více to je rozbité a možno technické a pomalejší, mě to jako tím více mi to vyhovuje, tím víc mě to baví. Nejdříve se tedy podívejme na výsledky čtyřkolek. Pohárové sportky dopadly zcela jinak než v Janovicích. Od třetího místa reprezentant 3R Racing týmu Jiří Jančík, druhý Michal Eisel z Ice týmu a příčku nejvyšší obsadil Martin Štěpaník ze stáje Valachia Racing. Kvady do půl litru se na bedně srovnali od třetího místa v tomto pořadí. Roman Brežák, horní Životice Maraton tým, druhý Adam Urban z Urban týmu a ještě okolo víc 8.40 zajel Patrik Baše z RP Interiér. Třetí mezi pohárovými traktory dojel Jiří Brom s Kenem Pičo, druhý Honza Křížek z Quad Servisu Špak a vítězných 54 kol obkroužil Adam Bezděk ze čtyřkolek Tišnov Alligator AVS. Teď si vezmeme na paškále mistrovské kategorie. Mezi veterány se z bronzu radoval Dušan Novotný z Cascadere Racing týmu, stříbro vybojoval Jaroslav Vogel ze stavební Žežulka a první místo udržel Vladimír Novotný z Bart Racing. Mistrovské sportky, třetí Luboš Kuncíř opět z Cascadere Racing týmu, druhý Martin Miřejovský z týmu Max 2 a z prvního místa se u Jihlavy dočkal Juraj Varga z Varga Motorsports. A ještě 4x4, opět od třetího flíčku Jakub Šíma z Andymotor z CZ týmu, stříbro František Rataj z Dragos Racing a pomyslné zlato Milan Lamina a Kenem Pico. Děvčata u registrace si vůbec neodpočinula, sotva dojeli čtyřkolky, už se řadili do fronty motorkáři. A pak hned také na start. Jak se jeví ta dnešní trať po zaváděcím kole? Pěkná, technická, ale krátká, takže bude tam těsno prostě. Kdo bude dnes vaším největším soupeřem? To rozhodně Vojta, tak jak vždycky. On je jako nezničitelný asi. Přes 130 strojů vyrazilo ze startovního roštu do 3-hodinového klání ve vlnách hodinu před polednem. V první léně se na trať rozježděnou čtyřkolkami chystali také vedoucí jezdci absolutního pořadí. Petr Trávníček jezdící za Moto Trávníček Kovoděl Janča a Luboš Vojkůvka z Viper Racing týmu. Úspěšnější byl tentokrát Vojkůvka se 60 průjezdy kolem časomíry. Motorkáři tentokrát navazovali na kvady a museli se tak porvat s povrchem hodně rozbitým čtyřkolkami. A také si závodníci, kteří se umístili v popředí, trochu stěžovali na početný peloton, ve kterém stále museli kličkovat mezi soupeři. Ale dařilo se jim to. Za absolutním vítězem Vojkůvkou dojel se ztrátou jediného kola Tomáš Couval z týmu TORS, vratové systémy, kterého od dalších pronásledovatelů dělila 2 kola. Už při čtyřkolkách jsem si typoval, že trialový charakter trati bude víc vyhovovat motocyklům než dvoustopým strojům. No a z toho plyne další dotaz pro Michala Útlého. Odhadl jsem to dobře? Odhadl si to úplně správně. Motorky se v terénu lépe pohybovaly, dařilo se jim i v blátě. Trať pro motorky navíc byla o kousíček delší a měla i několik náročnějších prvků, takže hlavně pohároví jezdci museli bojovat. Pro příští eventuální akci, ale i tak musíme uvažovat o rozšíření trati a prodloužení. Pokud by tahle příležitost z libovolného důvodu nebyla, budeme muset uvažovat o limitu počtu účastníků. Na vlastní oči vidíte, jak rozdílný terén nabídla trať v pístovských mokřadech. Na jedné straně téměř neprůhledná oblaka prachu, na straně druhé takovéto bahenní lázně.
Ale vraťme se ještě k absolutnímu pořadí. Třetí místo celkově vybojoval vítěz mistrovských E1ček Martin Prokeš z TJ Sokol Krásné pole. Trávníček skončil čtvrtý absolutně. Premiérové představení offroadu v Pístově přilákalo i poměrně početné publikum, které se docela určitě nenudilo. Ale to už se blížil konec tříhodinového měření sil motorek. Šachovnicový prapor v ruce ředitele závodu definitivně odmával tříhodinovku v jedné stopě. Nejtěžší bylo se vyhejbat těm jezdcům, ale bylo to taky dneska docela rozbitý, protože jsme jeli jako druhý po čtyřkolkách. Byly vyjety nějaké tam v blátě koleje, takže složitější na takové technické úseky, které byly výjezdy malinko tam a hlavně to bylo strašně krátké. No, bylo 3,5 minuty kolo, tak bylo nás tam strašně moc a bylo to takový, hodně se muselo dávat pozor na ty kluky. Jak jsme říkali, jednostopá vozidla se vydala do tříhodinového souboje s přírodou o 11. Výsledky jejich snažení opět začínáme u pohárových kategorií. Mezi veterány byl třetí Libor Kučera z motoklubu Hodice, druhý reprezentant týmu motodoupě Petr Hreus a zvítězil stejně jako na Šiklandu i v Janovicích Radek Holčák z Aja Racing. V pohárových E2 získal bronz Adrián Vykopal z MK Dvorce, stříbro Karel Trtek z kamenictví Trtek Kompava SK a zlatem se může pochlubit Filip Boháč z TJ Sokol Krásné pole. Pohárové E1 se na bedně srovnaly od třetího stupníku takto Tomáš Dostál ze stejnojmenného týmu, druhý Miroslav Šole ze Šikland týmu a zvítězil David Šedivý z Husqvarna pro moto týmu. A jak dopadly mistrovské kategorie v jedné stopě, mezi veterány obsadil třetí příčku Miloš Lelek z MSK Motorsport, druhou Miroslav Pavlík z enduro týmu Velká a tu vítěznou jeho týmový kolega Bohumil Michálek. Na velké se tedy slavilo hned dvakrát. V E2 dojel třetí moto Trávníček Kovoděl Janča a Petr Trávníček, druhý Tomáš Coubal jezdící za TORS vratové systémy a první Lubomír Vojkůvka z VIP Racing týmu. A ještě E1, tam si cené kovy rozdělili podle následujícího vzorce. Bronz Broněk Janča, Kovoděl Janča tým, stříbro Milan Žižka, motokros na cechu a zlato Martin Prokeš z TJ Sokol Krásné pole. Máte radost z toho umístění? No, mám obrovskou radost samozřejmě, je to pěkný, že člověk dojede druhý v takovémhle pořadí, v takovémhle počtu jezdců teda, takže to mám samozřejmě radost, ať jsem si nemyslel, že takhle dojedu, protože mi není úplně dobře, trošku se peru s nějakou virozou, ale měl jsem dobrý tempo stabilní, vyvaroval jsem se nějakých větších chyb, žádná porucha na motorce, takže se nakonec zadařilo druhý místo, tak jsem jako strašně šťastný. Od půl třetí do půl čtvrté odpolední se na jednodušší trati představil offroadácký potěr. A jako vždy s verbou na plný plyn a maximálním nasazením. V kategorii dětí na čtyřkolkách zvítězil Dušan Malík z DM Racing týmu Andělská fora. Mezi mladšími juniory čtyřkolkáři pak byl nejlepší Radim Sedlák a dětskou kategorii na motorkách vyhrál Jonáš Maur z Hec klubu Enduro. A protože mladší juniory v jedné stopě přivedl do cíle jako první Šimon Maur z téhož týmu, bylo u Maurů pořádně veselo. Už při dojezdu dětí se depo zaplnilo automobily a všichni měli plné ruce práce. Walter tým na poslední chvíli přezouval mokré gumy za suché a nemohl přijít na jméno rosničkám, které avizovaly déšť. Nechybělo mnoho a žlutý Jeep s 204 zmeškal start. Je třeba, aby jsme vydrželi. To je důležitý, aby nebyly defekty a aby jsme to přežili vůbec. Jaká je ta trať v pístovských mokřadech? No, ta trať je tak strašná, takovou jsem ještě v životě nejel. Je to hodně nebezpečný, samý kameny ostrý, kopařezy, bahno, prostě fakt je to náročný. A 5 hodin, doufejme, že to dáme, no.
16 hodin zaburáceli motory a auta vyrazila do 5-hodinového měření sil. Slibovaný déšť nepřišel a trať tak zůstala ochuzená o už zmiňovaný zkrácený úsek. Na zbytku okruhu tak bylo pořádně těsno. Také dnes vám poskytneme pohled očima posádky některého z vozů. Tak to vnímala start posádka Broučka Bing Steamu. Na zkrácené trati se tak záhy tvořily skupinky a bláčky. Tady se například prohánějí Kvacervis Špak a Selm Morava s jedenáctkou. A tady zase 177 KB systému 1 a v závěsu za ním OM Racing se 102 a také číslo 265 Angels Offroad. Přestože měli závodníci s buginami před startem obavy, vedli si na trati úspěšněji než velká auta. Snad nejvíce starostí dělal jezdcům hustý provoz na trati. Museli pozorně sledovat povrch, ale i dění kolem sebe a pečlivě najíždět jeden okruh za druhým. Někdo se s tratí trápil, jinému rozmanitost výjezdů a sjezdů seděla. Určitě mezi ně patřil vítěz speciálů do 2 litrů Autocentrum Luňák, který se svou Suzuki Buggy o 2 kola porazil KB systém 1 a vrátil mu tak porážku z předchozího závodu. 244 je Brouček Wingsů. Pochlapil se a z 1,70 kolesy takto dojel pro zlatý pohár nad 2 litry. O 4 kola za ním zůstalo Offroad Centrum Jase. Tým ze severu Čech jakoby letos splnil úlohu sběratelů stříbra. Pro úplnost dodejme, že po diskvalifikaci Valtrů skončil třetí Vogo tým se 650 koly. A ještě jednou paradoxy trati v Pístově. Vedle mračen prachu nabídla ještě takový a podobný terén. Právě do něj hned v úvodu klání zapadl Vogo tým se svojí VRF 300 Audi. Zpět na kola se ho nejprve snažil dostat forzatým Rapotín, ale povedlo se to až u Azu J plus M offroad týmu. No a tady vám podáváme důkaz o čipernosti speciálů do litru. Bugina se lehce dostává před benzínovou Vitaru letošního nováčkovského týmu Taurus. Ten přesto s rovnými 50 koly ukořistil prvenství mezi amatéry. Problémy s defektem se nevyhnuli ani z Suzuki stáje OM Racing. Mechanici i posádka Vaňouček, Varhulí, Kalina, Matěj Schreier a Černička se musela popasovat s prázdnou gumou. Nakonec dojeli čtvrtí mezi speciály do 2 litrů. Absolutní prvenství mezi auty patří z 85 koli tradičnímu vítězi RP Interiér s buginou Kenem 900 a startovním číslem 13. Také v pístovských mokřadech ji řídil Rosťa Plný a na druhý Kvacervis Špak Papák Bugi Team najel 5 kol.
Špak svedl úžasný souboj s Antimotors v Polarisu, kterému v cíli chybělo na Špaku v Kenem Maverick 39 sekund. Proti kameře se mezi dvěma buginami šplhá s číslem 265 Toyota 4Runner s čistě dámskou posádkou Angels Offroad, která se v této sezóně poprvé objevila na stupních vítězů s bronzovým pohárem za 45 kol. Pozor, tady málem došlo ke kolizi Vogotýmu s Wings týmem, ale všechno dobře dopadlo. Všechno ale má svůj konec, i pětihodinový závod v lokalitě u Jihlavy. A protože se už závěr kvapem blíží, položíme Michalovi tradiční finální otázku. Kdy a kam pozvete fanoušky offroadu příště? Dalším závodem je legendární 24-hodinovka v Dobřadech, ta se letos jede už po 20. Pokračujeme v tradici a pod Šlovickým kopcem nebude chybět nejenom spousta offroadového závodění, ale taky velký koncert. V Dobřanech jedeme 17. a 18. června. Veškeré podrobnosti k závodu budou samozřejmě na webových stránkách a taky na Facebooku. Bylo to fakt náročný. Trať hodně rozbitá, trialový úseky, prudký výjezdy, kde ty auta velký měly problém. My jsme tam taky měli kolikrát problém. Takže jako z mýho pohledu trať krátká. Myslel jsem si, že to bude dneska lepší, ale zase na druhou stranu jsme první, tak je to dobrý. Co víc si přát? Konečně jsme také u výsledků automobilů, které jako vždy začínáme u amatérů. V této kategorii přijeli stejně jako v Janovicích jenom tři vozy, takže přesně obsadili bednu. Lišilo se pouze pořadí. Třetí dojela Toyota 4Runner s čistě dámskou posádkou. Bělková, Bartoňová, Jinková, Trojanová, Košínová, Šrámková a Jurčíková. Druhá skončila Suzuki logotýmu Gdyně s Weichartem, Koutníkem, Kahnhoferem, Poláchem, Hauptmannem a Švihlou a první příčku s rovnými 50 koly obsadili Nechanický, Zvonař a Poborník jako tým Taurus. Bugin se třetího letošního závodu zúčastnilo hned 8 a cenné kovy si rozdělili takto. Bronz Endymotors Racing Team Franty a Jakuba Šímů. Stříbro patří stáji Quadservice Špak, Papá Bugi Team, rodiny Padevětů, Pazlera, Špaka a Sedláčkové. No a zlato si za vítězných i absolutně 85 kol zasloužil RP Interiér s posádkou plný Bašovi, Zachariáš, Turková a Dušan Randýsek. Čtyřčlenou skupinu tvořili speciály do 2 litrů, všechny na Suzuki. Třetí příčku obsadili Semenovovi a Milan a Martin Mikoškové jako Wings Team, druhou KB System 1 s početnou posádkou Rejdík, Sreňák, Drtina, Novák, Nerad, Jenč, Drnec a Zeman a tu vítěznou Luňákovi s Markem jako Autocentrum Luňák. A ještě jak dopadla královská kategorie nad 2 litry, v té jelo podobně jako do litru úctyhodných 7 vozů. Třetí skončil po diskvalifikaci Valtrů Vogotým, Goubej, Kraus, Tumpach, Wolfram a Buberlová. Druzí dojeli Vlasák, Hejna a Janata jako Offroad Centrum Jase a palmu vítězů si od Jihlavy odvážejí Lukasík, Režný a Bumbala pod hlavičkou Wings týmu. Tohle je pro nás výjezdy, sjezdy, těžký pasáže, pomalý. Tady nebylo teda rychlejch pasáží moc, ale zase jako ta trať byla tak členitá, že opravdu ve výsledku super, paráda. Dalším závodem bude 17. a 18. června legendární 24-hodinovka v Dobřanech, která se letos jede už po 20. Pokračujeme v tradici pod Šlovickým kopcem a těšíme se na vás. Podrobnosti k závodu budou na webových stránkách i na Facebooku.